vydal své svědectví o svém synu. Bůh vydal svědectví o svém milovaném synu. Syn Boží přišel otcové náručí nám na zem. Zvěstoval nám pravdu, vydal svědectví pravdě. Farizeové, i když říkali, že jsou v pravdě, nespoznali pravdu, cestu ani život. Neboť tím je Pán Ježíš Kristus král. Cesta, pravda i život je v Pánu Ježíši Kristu. Kdo viděl Pána, viděl i Otce samého. Je to Boží milost, která nás se zjevila. Syn Boží křísil mrtvé, uzdravoval nemocné, slepým daroval zrak, němí mluvili, démoni s křikem utíkali, Satan utíkal pryč. Neboť přišla slávna spása mezi nás. Léto milosti, o kterém prorokoval prorok Izajáš. Když Syn Boží přišel vyhlásit svobodu zajatých, slepým daroval zrak. Přišel na tuto zem, aby ti, kteří říkají, že vidí, neviděli, a ti, kteří nevidí, aby viděli. Přišel nás uzdravit od našeho hříchu, kdy naše provinění na sebe on vzal. On šel za nás na kříž na Golgotu, kde svou krví so smrtí vykoupil svůj zvláštní lid, přes stádo své milované ovečky, své děti Boží. Po 3 dnech byl vzkříšen a vyvýšen po Boží pravici, aleluja, a poslal nám Ducha Svatého. Pán je s námi do skonání věku, nemáme se bát, neboť ti, kteří zabíjejí tělo, nic nemůžou udělat. Máme se bát raději toho, který má moc uvrhnout tělo a duši do pekla a zahubit jej tam,
na veky. Přijde zpět pro své děti, pro své ovečky a vezme nás domů, tam, kde je s otcem. Budeme doma na věky s Pánem Ježíšem Kristem. Haleluja, haleluja, amen. Haleluja, chvála Bohu, sláva Bohu, amen. Haleluja.